Zdravím všechny. Automobil k nám přijel na druhé ošetření. Po roce automobil vypadá následovně. Koroze, která tady byla, takhle stmavné a je potřeba prostě dodržovat jednoroční ošetření, protože reagenty, které jsou na silnici, mají tendenci ten ochranný film zmenšovat a ta sůl prostě dělá své. Jo, je vidět, že ta koroze tady stmavlá a ten ochranný olejový film plní svou funkci. A takhle ten automobil vypadá. Na to, jak to vypadalo před rokem, tak je to teďka nádhera. Takže neváhejte, objednávejte se, čekáme na vás.